Desátá minuta, domácí střídají, odchází hráč číslo 4 Filip Oldřich a nastupuje hráč číslo 19 Chvojka Matěj. Yeah.
60. minuta, celku hostí podchází hráč číslo 14, Hanzo David.
a hráč číslo 10 Gojs Filip a nahrazuje hráč číslo 9 Hrubý Denis a hráč číslo 3 Král Daniel. Bylo to malinko vepředěj. Noha! Zara! Ruky! Pojď jenom! Peťo, pojď! Už zpátky ještě! Thank you.
Pojďte hrát, ty vole, nic se neděje!
Ty fotky vždycky jsou...
To ani neviděla tamhle ten kluka na co? Tarka! Co to mělo znamenat? To neviděl! Takhle jsem tím vyběžel, ale takhle jsem se vyběžel na balon půjčal. Teď poradí, že byla žlutá.
Teď ho trefil na koleno, jak zvednul ty nohy. Tak tam z toho uděláš přesně.
vidí hlavně, ne? Tam byl blíž. Přidání k těm domácích odchází hráč číslo 10 Šmět Michal, přichází hráč číslo 77 Havlíček Jan. Já jdu jenom.
Jo, tak.